to je... Co, ta vrtule? Teď ne. Teď to nelítá, ale když by to rozpočilo, to bylo teprve hůko. Motory, jo, takže to je jako docela... Pardon. Ale pojď se pátaj na ovládání. Kolik se tak do toho vešlo vojáků? 8. Prosím vás, pojďte startovat v těch a pak se vrátíte s výsadkářem nebo to? Ne, přiletí 2 ještě z Ekber, tady máme ještě 2 kolegy, co tady přijde s náma. Ukázek armády České republiky, takže rekord stran číslo 1. Na mikrofon poprosíme dětí. Stan číslo 2, agentura vojenských informací a služeb, která si pro nás připravila takovou specialitku, nebo jejich stanu je v uvozovkách major Jiří Krytinář, herec, kterého určitě znáte a který se začátkem každé celé hodiny fotografuje s vámi z návštěvníky a posléze na konci této hodiny si můžete vyhlednout takové pamětní listy. K tomu ještě dodám, že naleznete také tyto pamětní listy od útoce na internetových stránkách www.army.cz.
No jistě. Takových zajímavých věcí a tak hezky jste o tom tamhle. O část se pokouší ukecat kolegy, že je vytáhnou nahoru. Je to obrněný transportér, byl vyroben v roce 1962, ale už se bohužel nepoužívá, jinak chemikům velmi vyhovoval. A je to i plavací vozítko. Přejezd terénních vln má otečko ještě 2 malé pneumatiky, aby se na vlnu neposadilo, nezhouplo. Takže tahle 2 malá kolečka zajistí přehoupnutí přes terénní vlnu. A otečko může pokračovat v pohodě v cestě dál. Tohle je jednotka našich chemiků. Mají všechny možné vymyšlenosti, vybavenosti. Dostali jsme tu krásnou ukázku. A děti to moc zajímá. Tady jsme si mohli prohlídnout soupravu na odběr vzorků. Tam ten je zavřený, ale proč jsme tady na to, tady sanitka? A to červená, ta je nervové paralytický a tam patří tabulní sarin, co mám VX, IVA. A ta žlutá, ta je imperitová, spochybřující. Tady je vojenská sanitka vybavená pro zásah v terénu. S připravenými sadami. Toto je kontejnerová převazovna pojízdná. Dá se zapojit k vojenské nemocnici a velice rychle zbalit a odjet. Celou nemocnici je možno zbalit první kontejner do 5 hodin. Takhle vypadá vojenský. Chcete to zvednout? Už jsme viděli s dětičkama, už se nám na tom vozili. Tak ještě popcorn a jdeme. Doma si tam slámy, prosím. Ano? Popcorn jdeme si tam. Jo. To je hangár. Nevím, to co teď udělal těma rukama. Vypadá ono smutně. Nevím. No, to tam jde, to tam už zahřívá motor, víš? To už trochu kouří. To ještě teprve ho kontroluje ze země, ale už nahazuje ten druhý. Toho vlevo říkal. Za chvilku nastoupí, nebo? Jenom to vzadu.
že vepředu bude ukrytý konstrukce toho stání motoru. Pro ty státy konstrukce toho principu toho lítání, to já to nevím. Když se to proudí v celé části toho kruhu. Malinkýho možná. Jo. Udělali takovou soutěž do první lidí Karolíka skáze, takže pokus, tam už ho vidíte? No co, jezdím? Kolik to je? No jo, takže odpoledne povedlo téměř všem, když jsme skončil na pódě, na pódě, to už jste viděli, takže si tady to mají pravici. Jsou zatím 4, ale je to 5, ale je to jedno, co jsme si zdělali, že to bude, protože já si za malý okamžik už dopadne se na světovou svěřila vysokou 1860 skoků, ale opravdu učí svědostat. Znamená to třetí základní vrtulníkového letectva nyní a my vidíme prvního výsadkáře a poté se chtěli. Vítáme ho na nás na výsadku.
Jsem taky i ty ostatní. Taky jsem i ty ostatní. 1580 skoků. Vítali vás. Z 24. základny do prvního letectva Praha-Kvary, které má na světě celkem 840 a z dnešního 49 seskoků. Potlesknu pro něj. A hned za ní vidíme Marku Čuche a Vlasuka z Zemědělství společnosti Olomouc 659 seskoků. Ještě Radku není ten, co přistává tak zvláštním způsobem, ne? Takže přistává ještě by se nám měli objevit. Ale jak uděláte, jak Davide, pojď sem, Davide. Ale koukej na ně, sledujte, jak letí. Ty padáky jak mají? Když mají padáky, který mají starý kuřený piva z roku na 3. To jsou fléři, kteří si to kontrolují sami. Tohle on nemá záložák, jak máš mají ten? No já vím. Viktoria si nemá v pohodě rádi. Ale jsou to profesionálové, to zvládají. Takže už se nám blíží další vojenský profesionál výsadkář. A my ho samozřejmě přivítáme Jadinákem s potleskem. Bylo to prostě na jedničku. A pozor další. A další. Další jde na to. A už vidíme předposledního výsadkáře z boku. Já ho Radku poznám. Se bude takhle blížit. Já vím, že on má snad světlejší kombinézu, tak nejsem si jistý. Na kombinézu jsem to nekoukal. Ne, ale pozor, přátelé. Zádu to je ten stabilizační barák. Ne, to není on. Vidíte tu To bude na nohy. profesionální práci. Pukle. Se musí přitáhnout Přijde nad námi. Máš Radku hrozný štěstí. Ale podívej se, to bude ještě zajímavější rádi. Ano, přátelé, tak to je překvapení pro nás, co nevím, co bylo, ale dobrá. Ale když jsi měl pravdu, světlejší kombinace. On si prostě dosedne. Tak, asi pravděpodobně. Tak pozor, držme palce. Přátelé, to je... Děkujeme! A to taky Tak jdeme to. A teď si všímejte ještě té rychlosti a především zvučnosti, jak tyto vojenční profesionálové skládají padání do podoby, aby mohli zítra znovu skončit s vrtulníku Hekře a Sokol. Dámy a pánové, já jsem strašně rád, že jste zde byli, že jste zde přišli. Věřím, že budete odcházet spokojeně. My tady ještě od mikrofonu nekončíme.
Místo akce přebírám. Praha Vypich, přebírám. Čas akce přebírám. 26. a 27. červen, přebírám. Krycí název akce přebírám. Dětem a mládeži 2005, přebírám. Kdo půjde do akce přebírám. Vojáci je současná vojenská technika, výzbroj, výstroj i výcvik všech druhů vojsk České armády, přebírám. Kdo vydal rozkaz přebírám. Armáda České republiky ve spolupráci s městskou částí Praha 6. Více informací přepínám na www.army.cz. Konec. Nepomáhá. Já vím, že jo, jenomže nepomáhá, pak i tam to role. A ty to rozmotává. No, jenomže já to pak budu... Aby se to křídlo pak krásně rozvinulo tak, jak má. Tomuhle padáku se říká křídlový. A to je velice dobře ředitelný, jak jsi viděl, jak krásně se udělal. Můžeme to uhláč, prosím tě. Nevadí. To nemá čím je tohle. Zase tam musí připravit, protože kdyby se to zamotalo, tak by z té vejšky, odkud skáčou, by to spadlo. Dáme nahoru, prosím tě, jo. Tak, tam bylo, výborně. Tam byl jenom ten balónek, jsem měla přesně po tybu. Tak. Počítej to, neutrval se mě. Vidíš, jak je to krásně rovno? Tady no, no tak motej. Ještě ne, kluci, že tady. Už nemusíme taky vytáhnout, a teď to tam přehodíme, jo? Tak, dobrý, stačí, to už je moc. Už je moc, dobrý. Z druhé strany. Dobrý, stačí. Tady to čumí zase. Se schová. No ano, tadyhle. Dobrý, študy nemusíš. Stačí, dobrý, študy nechte, kluci, ho tam. Študy tam nechte, musíme napnout, jo? Tam ty nešáhejte teďka na študy. Na študy už ne, študy už plus teď, jo? Dobrý, už je plus študy. Co vyjde? No, ty jsi to zacukala, já jsem to věděla, že to bude. Dobrý, to nechaj. Vím, že to bude to. Vízo? No? Budete tady jít na kapléru? To je provázaný šňůrkama, jenom se dívej, jak je to provázaný. Vidíš, to jenom takhle protažený. Právě, aby se to na jeden zátah rozvázalo. Vidíš, není to je gumička. Která to drží krásně. To je bomba tohleto. To je naprosto úžasný. Vidíš, jak je to srovnaný, jak tam jsou ty pouška, broučku? Pozor, couvněte, maličko, ať to máme prostor. Tanečko, couvni kousíček, děkuju. Proč? Protože je bordeaux. To se naučila. Tak tohle je lánko pomocný, za který se zatáhne, si myslím. Víš, všechno musí být na přesně správném místě, aby se ten padák pak správně rozbalil. A je to rychlejší. Tady mě někdo pomohl, viď? Někdo to pomohl zackat, viď? Tak. To dáme zpátky radši, jo? To utáhne. Dobrý, a to dáme do budučky, jo? Tak se za to zatáhne a vypadne padák. Je připravený? To je. Tak, to zapneme. To zapnout, no. Tak první se zapíná, no. To pak na televizi stejně. Tohle. Když oni mě pak předělávali zajímavé.
to hotový. Prosím? Z kolika metrů jste skočili? 1200 jsme měli dneska. Si jdeme podívat tamhle na tanky. Ano, to bylo horší, to byly mraky, jsme tam ze 600. No, taky pěkně lil. No, to ne? Jaký vítr nahoře? Nahoře je fouká. Jo, a tam kolik dva metry. Takže tatínek neskládá, padá. Když by měl, ano, tatínek by měl hledat svého syna. Takže 8 hodin, bylo tady hrozně. Vždycky tady vidět na vytýku. Pojďte Mířo! Já bych to vzal, jak se mluví na. No, v pohodě. Když to ne, to tam nebudem dávat. Tak, krásný Tomáš s béžovou polokošilí a krásnou kšeltovkou hledá svýho taťku. Tomášku, a jak se jmenuje tatínek? Taťko Pavle, koukej si přijít pro syna, nebo máš pěkný kluci. Tak uvidíme, jak ti poběží. Já nemám syna. Tak, táto Pavel běží, ale víš co, já mám nápad. Když se tatínek někde zakouká...